Ahojte Červené mravce. Aktuálne sa nachádzame na Rally Lubeník 2016. A během dnešního večera a zítřejšího dne nás čeká velice důležitý závod. Takže si vás dovolujeme srdečne pozvať, príďte nás podporiť. Tí, čo nemôžete dôjsť, budeme radi, ak sa navštívite našu fanpage Červené mravce. Budete o 106 klikať a my sa vám pokúsime těm, co přijdou k tratím, předvést nějaké pěkné průjezdy a hlavně odvětit se nějakým krásným výsledkem. Takže samozřejmě, ruky hore, alebo horuce palce na myš a klikaj. Vidíme se. Ahojte.